Přípravy na tradiční slavnostní rozsvícení vánočního stromu, který si každý rok nenechají ujít stovky lidí, probíhaly na hlineckém Betlémě už od pondělí 25. listopadu. Smrk Omorika čekalo putování z Podmoklán, usazení do trubky s vodou, ozdoby i světýlka. Nakonec byl před ním umístěný dřevěný vyřezávaný Betlém a během pátku postaveny stánky podél betlémských uliček. Po 12. hodině ožil Betlém mikulášsko-vánočním jarmarkem, který se i přes nezrovna příznivé počasí povedl. Cesty na Betlémě i před Orlovnou byly lemovány vánočně vyzdobenými stánky a na slavnostní atmosféře se podílely i vůně jehličí, svařeného vína i horké medoviny a také regionálních výrobků slaných i sladkých. O tužilci, kterých se nejen v Hlinsku, ale i v jeho okolí najde víc než dost, vyrazili i přes ledový déšť a vítr obhlédnout a nakoupit pravé vánoční zboží, takové, které nalezneme jenom na jarmarku. Také v letošním roce bylo z čeho vybírat. Pletené výrobky, šály, čepice nebo rukavice přímo lákaly k zachumlání, pestrý výběr dobro pro každého zase k ochutnání. Koření, sušené ovoce nebo pečené kaštany dotvářely atmosféru hojnosti a stánky se zabíječkovými výrobky nebo poctivou uzeninou přímo vybízely k nakupování. Betlémem procházeli Mikuláš s anděli a čerty, ti se zastavovali u rodičů s dětmi a hodným klukům a holčičkám dávali za básničku štědrou nadílku. Dostalo se i na zlobivější, kteří před pohádkovými bytostmi slíbili, že už budou poslouchat. Hlinecké jarmarky nejsou jen o nakupování, vždy zbyde čas na příjemné setkávání a povídání s lidmi, které jsme dlouho neviděli. A večer pak žije očekáváním, kdy se rozsvítí vánoční strom. V neopakovatelné a jedinečné atmosféře Betléma, kdy u stromku hrají a zpívají koledy a vánoční písně děti ze základní umělecké školy v Hlinsku, bývá tento okamžik natolik slavnostní, že si ho nechce nechat nikdo ujít. Každým rokem sem zavítá i starosta města Hlinska pan Miroslav Krčil, který rozsvícení stromu zahajuje. Milí přátelé, drazí sousedé, já jsem hrozně rád, že se vás dneska tady tolik sešlo a jsem taky rád, že naše informační centrum zvolilo nikoli v pódium, ale takovéhle aranžma, protože si myslím, že jsme takhle trošku blíž k sobě a ten adventní čas, který nás čeká, tak právě o tom je. Takže za to bych chtěl všem poděkovat z informačního centra i ostatním pracovníkům našeho úřadu, jak pěkně připravili dnešní den. Takže si myslím, že by se zasloužili potlesk, prosím. Popřál všem, aby se jim jejich přání splnila a aby měli čas na setkávání s přáteli a měli dobrou náladu. A já bych vás teď všechny poprosil, jestli bychom společně odpočítali rozsvícení našeho krásného stromku. Takže můžeme najít na to, co myslíte? Dobře, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Užijte si advent a Vánoce. Hezký podvečer.